kamarádů, byl jsem oblíbený. Ale byli lidi na škole, který mě třeba každý týden, v určitý den, mě začali nadávat a přestali si mě všímat a chovali se jak čuráci. A teď, když na to vzpomínám, tak vidím jenom to dobrý a strašně mám chuť se vrátit na základku a dát si to všechno znova. Strašně bych si to dal znova, úplně. I když nejím, no, zase by mě to sralo. Ale ta vzpomínka, jako jsem byl na základce, je v pohodě. Tyhle, co děláte, hoši? 30 korun od Razgara. Tu je link. Mrknu na to, chlape, díky moc. 30 korun od Luboši UG, miluju pohodky, díky za ně, díky za donate, Luboši. Díky moc. Jo, už máme 100 level. Takový, že si vzpomínáš na ty... Když vzpomínáš jako na dětství, já třeba, tak vím, že tam bylo spoustu špatných věcí, které mě úplně srali a že mě hrozně vadilo tohle, že jsou tohle a tohle. A když si na to jakoby vzpomeneš... Já když si na to teď vzpomenu, tak vidím jenom to dobrý. Taková ta, že jsem měl takovou tu, že jsem neměl starosti. Mně přijde, že jsem neměl starosti jako dítě. Já nevím, jestli teď zbytečně řeším píčoviny, anebo to, ale mně přišlo, že život je úplně jednoduchý. Neříkám, že teď mě nepřijde jako nějaký, že mi teď přijde nějaký hardcore, ale řeším věci, které řešit nemusel jako dítě. Jediný, co mě sralo, je, že mám úkol do fyziky a hrozně se mě nechce udělat. A sralo mě, že se mi třeba někdo směje, ale celkově jako dítě, když jsem se v 7 podíval na večerníček vykoupaný, hupl jsem do pyžama pěkně navečerený z chleba ve vajíčku, hupl jsem do vypraný postele a spal jsem a nesralo mě vůbec nic, spal jsem do 3 minut jako kolíbka, jako v kolíbce. A měl jsem super dětství, takže díky mámě za super dětství. Když to neměl lehký, tak jsem měl super dětství. 50 Kč, Filipino 66, nemám kam vyhazovat peněz. Tak to je šéf. Filipino, díky moc chlape za tvou podporu, tyhle co děláte. 30 Kč, co děláte hoši, slečný? 30 Kč, sexy Fredka, no nic, na tebe čumě z postele, už mě bolí prda za židle, já měl na základce problém s poznámkama, jsem měl taky, hoku. Jsem jenom na jednu, že flušu do potoka a znečišťuji životní prostředí. To byl Mátě. Flušu do potoka, to se až kámoš měl, díky moc. Týpek, kvůli tobě se mi chce spát, tak jdeš spát do piče, co mě obvinuješ. Co mě můžeš obvinit? Kámoš měl poznámku, snědl spolužákovi svačinu. Já jsem neměl, tuhle poznámku jsem neměl, jo, bacha, kdybyste řekli, že já jsem neměl. Trapná historka z celáku. Vůbec jsem to nepochopil teďka. 666 korun. Od Mury 07. Ahoj Fety, rád jsem ti pomohl s focením obrazovky. Teď, aby to k něčemu bylo. Díky moc za tvoje streamy, klobouk dolů. No, vůbec nepochopil. Ty vole, dík moc za největší, ty pičo, za nejvíc velký donate, ale já jsem vůbec nepochopil tu zprávu, já to vůbec nechápu. Ty jsi mi díky moc za 666 korun za obrovský donate, klape, moc si toho vážím, jsi blázen, ale vůbec nechápu tu zprávu. Jakoby... A jo, Snapchat, já jsem piča. Teď jsem myslel, že mi to posílal. Co vůbec nepobral. 666 korun od Mary 07, chlape, děkuju moc za neuvěřitelnou podporu, ale teď už mi žádný kozy bez tak nepřijdou do prdele. Kurva, díky moc, chlape, děkuju moc za neuvěřitelný donate. A 200 korun od Terys.cz, pěkný večer, tyhle Terys, chlape, díky moc, ej, vy jste šílený, hoši, dámy a pánovi, jste šílený. Děkuju moc Terys.cz a Mury 07, děkuju moc za obrovskou podporu. Děkuju moc, moc si to vážím, jste moc hodný. Až moc hodný jste. Až moc.